Čaute, čaute, já jsem Dave a dnes tady máme velice speciální díl. Je to takzvaná první série a nepodom je to přímo dnes. A o čem to bude vůbec? Jsme takový, teď si zahrajeme na hledače pokladu a neboli jsme hledáme záhady a nebo tajemství. Bude nás provázet tady to naše autíčko a Homer, Lisa, Marge a nebo Bart. Na tom nezáleží. A rovnou se můžeme vrhnout v první záhadě. Jak vidíte, tak zde se ocitne ta první záhada. Tady si, jak už můžete vidět, tak tady si ještě na tady tu scénu. Tady budete mít přímo tady na tom, budete mít, myslím, že takovou tu blbosku, jak se tomu říká, já nevím, co to, co sbíráte. Ale když si vozíte sem, tak jestli si všimnete, tak tamhle, jak je k tomu žlutá šipka, je tam toilet, vidíte, a krásný záchod. Takže můžeme odsud, můžeme krásně vidět na krásnou krajinu a na krásný záchod. Takže neváhejte a přijďte sem se kouknout na krásný záchod. Takže zde, přímo zde, u tady té továrny, je další záhada. Jestli jste chtěli někdy vidět takovou věc, jako budete takzvaný Bart a uděláte další svinstvo. Prostě je, takže, pojďte sem, tady si jako zatouváte, zaparkujete, jo, vyjdete, tady si poběžíte a tady už je napsáno, abyste to nemačkali, ale my si zahrajeme na blbce a zmáčkneme to. A teď se můžete koukat, jak z toho je rovný velké sračky. Je to prostě nádherné. Lepší věc už nemůže existovat. Jestli jste také někdy znali ze hry Tapet Out, anebo z normálního seriálu Simpsonovi, takzvané kameníky, který mají na sobě čísla, tak tady v továrně můžete vidět průchod do kamenické, já nevím, co to je, ale jsou tady prostě kamenici. Můžete si to vychutnat, je to nádherné. Jak můžete vidět, vidíte ty znaky divné. To je prostě znak kamenictví. Vidíte? To je nádhera. Tomuhle se říkají Tarty, co tady dřív byly, si říkají kamenici. Jestli víte, co to je, tak si to zjistíte. A jako hezky můžete kochat. Další záhada, dosud pro mě nejlepší, je takzvané simpanské autíčko. Je to auto, které se nedá koupit a je přímo zde. Na to jdem podívat. Podle legend je to prý nejrychlejší autíčko. Vidíte, tady je zlatý baráček. Oh, trenka. Vidíte, už nám to ukazuje, že jsme našli záhadu. Tak tam, vidíte, dá se to i použít. Tak, se podívám, jak tady ta kočička funguje. Oh, no vidíte, je to nejkrásnější, co může být. Nejrychlejší, co existuje, ale rychlejší než formule. A je to prostě nepřemožitelné. A to autíčko, to určitě neváhejte a zkuste najít, je to přímo zde, tady u té stylouky, aby jsme volili, jak se jmenuje ten šmejt, Major Quimbyho, ale já nebudu volit Quimbyho, ale Semana, ale on už je zvolený a já jsem nechtěl, takže mám vlastně jak poprdeli. A krásné autíčko je naživo, teda je mrtvo a zase nám to utratilo prachy. Další záhada se nachází přímo tady. Je to tady vedle toho mostu. Takhle, když si pojedete pod tím mostem, tak tam uvidíte krásné zlato. Vidíte? Krásné, se leskne. To je prostě. Představte si, že si jenom takhle jedete a najednou takhle přijdete k vodičce s vaším sexy autíčkem
A bude tam zlato. V podmostě je zlato. Přece není možné. Tak teď si zkusíme skočit za to do vody. Prostě jo, kvůli vám. Do vody si skočím. Jo. No. Teď si tam zase restartlo, ale to nevadí. Takže... Další záhadná věc se nachází nedaleko od tady té školy. Tady ta prostě spinklinská škola. A blízko do toho mostu. Vlastně. Teď zastavíte, vystoupíte našeho sexy, elegantně legendárního obdíčka. Škoda, že jsem si nedal ručku, ale to nevadí. Tady hezky půjdete po těch schodech. Možná tam najdete ještě nějaký takový ten... jak se jmenuje? Víčko. Víčko od piva. Myslím, že tam je. A tady ta věc může být pro někoho i velice náročná. Jako na to skočíte. On se kupujete trošku dozadu. Tomu, komu to nejde, tak tady dělám tutoriál, jo, jestli vám to nevadí, takže pozorujte. Takže skočení sem je lehké. Ale potom takhle půjdete trošku dozadu a skočíte sem. Kdybyste to skákal tam, tak to spadnete. Zřejmě. Takže, co je tady tam dobré? Za prvé, je tady nekonečné skákání. Což je úžasné. Uj. Potom, když se podíváte takhle přímo doleva, tak vidíte nějakou, a nevím, co to je ty. To je nějaká sračka, která zaplavila město. A od té doby se tam nesmí. Vidíte tu texturu, já bych tam skočil, když zemřu. Tak mě to vlastně resetne. No, a můžete se tady koukat krásnýma horma. Jsou takzvané Bílé hory. Užívejte pohled. Dokud může. A potom, jako svoji jumpérku, nebo svoje skákadlo, nebo trampolínu, co to je, může taky využít, abyste skočil na své auto. Přímo včas. Takže můžeme se pustit rovnou do další záhady. Až dorazíte k tadyto přímo dementní škole, tak tady zaprvé uvidíte tady toho zahradníka Vilho. Takže první, co uděláme, si kouknu na své boty a říkám si ano, jsou krásné. A potom, až si říkám ano, jsou krásné, tak mu nakopem prdel. Až spadne a až se ani nezvedne. A potom, až mu nakopem prdel, skočíme na něj a on si spadne snad do textury, tak my zatím rychle vyjdeme, až nás neuvidí. Pro někoho tady to může být hodně obtížné, jako třeba pro mě, a pro někoho jenom lehká věcička. Že, jak jsem to dělal? Takhle se rozeběhnete. A už jste tady, víte? O tomto už musíte skočit sem. On tady to hezky přeskláčete. A klosem. A teď ten největší chyták, který se nebude. Musíte se podívat tímhle pohledem, abyste viděli, kde jsou tady ty větráky. Jak jste mohli vidět, tak tamhle ten větrák, co je tamhle fučí, tak ten nás vyvětral, a ten nás znesl nahoru. Takže tamhle ten nás nese k tamhle tomu, tady ten, co je tady ten, no, jak ho vidíte, ten nás nese k tamhle tomu a ten nás svoukne dolů. Takže po těch 3 hodinách, co jste sem lezli, vlastně se svoukne dolů. Takže vy takhle skočíte do prdele. Takže druhá šance. Minou šanci jsme to pěkně posrali, takže to si tam dáte, jo. Tam musíte dávat bacha, velký. Když se, no mé, zavřete své dveře od pokoje, uklidněte se, zavřete oči, pomodlete se a potom držte dvojitý V jako dopředu a zmačkněte space. Ano, a jste tady. Teď uděláte tu nejlepší věc, co můžete udělat. Podrbat se na prdel, jak jste mohli vidět. Ale ještě je to lepší, takže vyjmete a přeskočíte to. Co je vlastně tady? Tady najdete další víčko od piva. A navíc je tady další sexy pohled. Jinak je to tady přímo k něčemu. Ale za tu věc, co jste tady promeškali, tak to fakt stojí. A navíc si můžete tamhle ten saltík, můžete vidět
A můžete si tam jít trošku šňupnout, jo? Ale to byste museli spadnout textury, abyste ho mohli šňupat. A teď vám jenom ukážu takovou malinkou ukázku, to je reklama, jo? Já jsem reklama, takže chci být za to placený, rozumíte? Takže teď skočíte, hop, sem, hop, hop, vidíte? A co to vlastně dopad a už jsem tady. Takže můžeme se vrhnout na další záhadu. Máme tady předposlední záhadu a bude se jmenovat Apuova záhada. Teda zahrada. Takže zaklopujete tady tomu autíčku. Nejdřív ale se podívejte, takhle přijďte z silnici a podívejte se na ty stromy. Vypadá to, jak kdyby bylo zatím, ale přitom jsou na tom baráku. Takže zmáčknete tady ten čudlíček, skočíte rychle na to, ono vás to vynese. Potom na tady ten kouřák skočíte, ono vás to vyhodí. A jste na Apuově zahradě. Takhle si hezky pojděte. Hezky se rozhlídněte nejdřív. Vykutnejte to. Nepospíchejte nikam. Malko skočte na to. Nejdřív počkat. Než na to skočíme, jak si tam nejdřív podíváme, co tam je. No je tam velká džuzna, bolí propast a potom další barák. Takže my tam skočíme. Teď spadnu na zem, ale to není všechno. Teď se hezky obrátíme, ano. A skočíme na tamhle ten, jak se tomu říká, to jedno, cedule třeba. A to skočíme. A potom skočíme sem, zpátky na druhý baráček. Kde nic, zřejmě není. Tak, no, nic jsme tady zatím nenašli. Ale když půjdete sem na ten větráček a skočíte zase na něj, tak tamhle už vidíte našeho včeláčka, broučáčka, takzvaně bus, jako takový to, to je to, ta jich limča, nebo co to je. A vidíte, ze včeláčka, mláčka spadlo několik mincí, což se nám bude hodit do další zásoby. Sem, jak jsme skočili pro tu včeličku a pěkně jsme jeli zvedli držku, tak jenom takhle skočíte dolů a nemůžete jet po tady tomu baráčku. A potom spadnete sem. Tady kopnete do popelnice, abyste měli štěstí. Seberte korunek pro štěstí, aby se vám to vydařilo. Takhle sem skočíte a vidíte tady toho paňáčka. Jestli jste chtěli být vždycky v reklamě, tak prostě tady tu šanci nesmíte odolat a musíte se na to chcete mrknout a nesmíte to ukončit prostě. Zdejte like, protože tady to je výborný, koukejte na to. Aj to prdele, říkám, kopněte do té popelnice, pořádně nakopněte prdel. Protože jestli nenakopete prdel, tak prostě nebudete mít štěstí. A vidíte, a já mám firmu na dobré štěstí. Takže já jsme u držky. Že jsme v reklamě, jo. Někdo nás blikne, počkejte, musíte chvíli. Jako vidíte, tam ten Lard Led Donuts, jo, jasně. Tak tam budete příště vy, až vás vyfotějí. No, takže tady to je pro tady ten díl. Jak to budeme říkat? Jak tomu budeme říkat? Budeme dobyvatelé ztracené záhady. Ano. Dobyvatelé ztracených záhad. Takže odteď jsme dobyvatelé ztracení záhad. Takže dobyvatelé ztracení záhad se s vámi končí. I s tamhle s tím Scratchy a Itchy, nebo jak se jmenujou. Vidíte, jak ho tam mlátí. A dnešní díl Homebra, první mise, první série. První mise, Homebra, prostě. Tady to je svět, jmenuje se to Homeland. Prostě já tomu říkám Homeland. A je to první, jak se tomu říká, a to je jedno, čau čau.